L Leviathan. Dobrý večer, vážení kolegové. Já jsem profesor LEF L Leviathan a vítám vás na dnešní přednášce poezie dnešní doby naší Vysoké školy života. Dnes si probereme fanfikce z Wattpadu. Kdo z vás si nesplnil domácí úkol a neví, co je Wattpad, nech zvedne ruku. Ve stručnosti vysvětlím. Jde o platformu, kam píší třeba tak 12 až 13 leté dívky o setkání s youtubery a zpěváky Cancer Popu. A je to plné gramatických, pravopisných a dalších chyb. Úplně jiných slov na jiných představ o sexu a tak. A mě bylo líto, že Slam žádnou takovou fanfikci nemá. Tak jsem si ji napsal sám. Takže si ji nyní přečteme a rovnou si ji rozebereme. Jmenuji se Jarmila, je mi teprve 12 a už jsem jednou měl frisco. A byl to jakoby fakt odvaz, jakože chápeš, víš co? A ještě větší odvaz je chodit na ty slamy. Tady, když dostanu 300 korun od mámy, tolik se za to fakt zaplatili, za tuhle věc. Moji spolužáci se mi smějí, ale jsou to kokoty. Protože tam každý přijde a dostane od diváků boty. Zde autorka patrně myslela body, ještě potřebujeme další grant, abychom to vyzkoumali. Vždycky tam chodíme s kámoškama koukat na hezký kluky a flexit. A nejlepší je Leviathan, protože má nejlepší texty a je nejvíc sexy. Kolegové, to bych já o sobě nikdy neřekl. To řekla ta holka, kterou jsem si vymyslel. Přijela jsem tam jakože škr, vypla jsem mobil, ať nedělá cr, podala jsem kamarádce pac, až z toho byly slyšet zvuky prackající klacků, klack, klack. Takže si autorka patrně dala krack, krack, ale jasný pokus o dadaistickou báseň, musíme to ocenit. Uviděla jsem Filipiče. Není sice tak dobrý jako Lev, ale chtěla jsem ho pozdravit. Ahoj, jakože jsem ho pozdravila. Čau. Chci s tebou dítě. Řekla jsem a začervovala se. Jasný odkaz na Bodlerovu váseň Mršina, mimochodem. Dobře, potrčil vemeny. Líbila jsem se mu. Je mi sice 12, ale už mám prsa 33. Zde se doufáme, autorka taky upsala. Pojď za mnou, vyznal mě. Kolem prošel pan Fenek. Jak se zavřeli dveře, začal mě vážně lívat a já mu začal rozezlívat kalhoty. Jelikož nosí pásek fakt divně, moc mi to nešlo. Nakonec jsem mu však začal labožnicky okupovat penis. Válečná literatura Blitzkrieg v praxi. Dědomov můj, už ho obsadila migrantská masa. Volte SPD, jen Tomio Okamura je naše spása. Pardon, to mi tam skočila přednáška z novinek.cz. Kolem prošel pan Fenek. Najednou přišel Anatol a prohrábl si vlasy. Zde jde v podstatě o hysterickou kroniku. Dneska už si Anatol nemá to prohrábnout. Mondě! Vykřikl. Vy tady soustružíte. Kolem prošel pan Fenek. Chcete vědět, jak to dopadlo? Dejte aspoň 8 likes a napíšu další díl. XDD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